Počkej, já si vykraftím nějaký meč. Hele, není tady Erikson Sedlák někde? Erikson Sedlák je doma, vole. Musím si vykraftit. Musím vykraftit bary, abych mohl kraftit, vole, meče? Jo. Jo? Musíš kraftit báru. Jsi debil, jako baru, vole. A je lepší... Tu pičo, spadla mi na hlavu hvězda, vole. Zombíci doma. Mám je. Tungstenový meč je lepší jak ten kaktusový, no. Jako žádná sláva, ale je to o něco lepší. Pojď ty voko. Co z něho spadlo? Ukaž to? Aha, to se nedá vzít, tak dobrý. Běď! Pičo, mě hodil do hlavy! Ne, kurva. Jak jsi jaký smutnej, bráško. Kde mám gel, kurva? Máš gay. Na vlasy, pičo, nevím. Na torčky. Posílám to do... Na mě spadl zombík na hlavu. Ty kundo. A další, vám jebe. Klepe ti, brácho. Je to přes psychotrošku tady to terárium. Hej, ty kundo, Arskap. Kolik mám peněz? Au, past. Aufpast. Aufpast, to zní něco německy, ne, vole? Au, past. Aufpast. Běď. Kousl jsem se do houby. Kousl jsem si do huby. Do houby. Nevím, kdo to má zde, bráško. Co to je, vole? Black slime a má v sobě nějaký zlatý potion. Tak zabij. Zabijím. Mrtko. Spelunker potion. Nevím, co to dělá. To ti orečka ukazuje. Jo. A čestky, všechno. Pičo. Ne, já to vypiju. Teď jsme ho otrávili. Lesám! Co tohle je za orečko? Šlužblok, co to znamená? Není tam nějaký můj sek? Tvůj co? Brokovnice. Hovno. Hovno. To tady je, jo. Boomstick. Já jsem to zašel holou piču. Viking, vole. Vikingos, vole. Nazdar. Nazdar, psychopati! Ty pičo, on moc nějaké silný, kámo. Jak běž na hlavu piču. Zabil jsem Vikingose. Drž piču. Co to je? Granit elemental. Ty kokot. Ty pičo! Pojď sem. Ne, ty sem nechoď. Co to je? Co to je? To je nová běhací sněhová koule, kámo, jebe ti? Co to kurva je? Ukaž se. Snowflinks, kámo, jebe ti? Ten nová sněhová koule, co běhá. A za mnou jde ten elemental, střílí to? Ne, ten granit elemental. Au, trepka! Čupko. Gay pressure plate. Pleasure plate. Jo. Hej, Vikingos, další vole, dár. Viking helmet vypadlo, nice. Nice, kámo, mám vikingskou helmu. Kámo, já jsem největší viking. Ty pičo, mě přejel elementál. Spalený den. Au. Pojď. Nice. Kompas. Hej, to je pičí. Kámo, jsem velký viking. Našel extrémně dlouhou Eriku, musíš pak jít se mnou. Ne. Já kopu tady. Zlato. No, you are so dumb. You are really dumb. For real. Co tady je za zloděje?
Ukaž ho! Můžu postavbu. Jack Sellington. Hej, kdo je Jack Sellington? No, klidně Michael mluví. Jackson. Ne, on prodává, myslím, něco. No tak, Jmenuje se Sellington, tak. aha, Co si prodává, ne? aha. Erik je broke. Nejsem broke, jsem člověk. Stop it. Get some help. Umírám do hajzlu. 2 dny. Yeah! Dobrý. Oh yeah, Mr. Postman. On zmizel! Ten Sellington. On se možná utopil, on byl pod vodou. Jo. Tak co? Ne! Jako zmizel, brácho? Healuj tam. Jestli mě zabije láva, tak mě zabije láva. Kde je ten zmrt? Kde je ten? Kde seš? Ukaž se! Kurva, furt mě tady bude něco hitovat. Byla nějaká mrtka. Rychle se nadechnout. Nadechni se! Dýchej! Tak. Erik doktor, teď. Dýchej, dělej! Já tě nebudu cucat, vole. Těžký, nadechni se, pičo. Kam tak jsi úplně hloupej. A potom. Tak umřel, nechtěl lítat, nevím, kokot. Co to je? Nymfa. Kámo, to je nymfa. Nymfa. Glum statue jsem dostal. Rubín, kámo, nice. A co to je? Další viking, hej, vy jste uchylové, skurveni. Tak vole, oni za tebou chodí, když máš jejich čepici, vole. Drubu, vole, dobrá čepice. Debil, vole. Au, nekousej mě, netopíre. Hele, Johnny se vykousil na to. Prasak Johnny. Dej se tam podívat. Johnny způsobil koronavir. Vykousl se s netopírem. Piču, ten zmrt malý mě zase hodil do lávěra. Kurva, vole. Блядь, что это? Máš nervy? Čeňku, bacha. Tady vyrábím. Může vás bacha. Ah! Ah. Co to napsal do chatu? Charlie Fuck was removed from KKK? Vypadá jak někdo z Ku Klux Klanu, do piči. Co to je tady, vole? Pomož! Zap to! Proč tomu otevřel dveře, debile? To otvírá si samo, vole. Ne! Dám pro Erika obraz. Pro mě máš obraz? Jaký? Ukaž ho, já ho nevidím přes své jméno, vole. Dobrý. Dobrý obrázek, to jsi nakreslil? Ano, Autoportrét? jsem kreslil tebe. Kámo, co to máš za meč? Dej mi ho. Prosím. Nedám. Hej, potřebuji něco prodat, abych měl to. Abych měl na katanu. Tak jedině své ledviny. Prodej svoji čepici. Kterou dělat? Kolik stojí moje čepice, ukáž? To je levná, kurva. Typek ti napíše, fuj, smrdzavou čepici, ne? Počkej. Braško, nikam neodcházej, bracho. Yoink, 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 yoink. Braško, nikam neodcházej, budu hned zpátky. Jdi zdrá, Eriku. Ne? Kam utekl? Kámo, já jsem prodal všechny své věci. Ne, kecám, všechny ne. Všechny jednové věci jsem prodal, ne, kecám. Ty kurva. Co mě hrabeš do věcí, ty? Já ti nehrabu to, tak to Daše, už bydlíme spolu, ne? No to nebydlíme spolu, vole. Bydlíme spolu, vole. Píču. Jo, vole. Tady jsou. Dobrý, já jdu kopat někam do prdele. Koho brzy za? Půjď se do prdele.
Nekopl jsem si nic, když zmizel, vole. To nevidíš na mapě? Však zmizel! Aha! Ty jsi debil! Ty jsi ho přemístil někam. Nevidíš na mapě? Už ho vidím! Ty jsi mi ho někam přemístil, ty zmrdé, vole. Tak počkej, musím prodat ještě nějaký mění, vole, tady. Proč to lefnul? Se naštval. Asi jo. Jsem řekl, že je debil, tak si řekl, tak já tě můžu jebat. Ne, to ne. A Co je, Čendo? To se naštval? zním jako kdyby se naštval, bráško. Nezním náhodou trošku jinak. Já nevím. Nezním jako kdybych se třeba zasekával. Ne. Kurva, co mám ještě prodat, vole? Už tam nic jinde nemá, vole. Že nehrám těch věcí. To nic nedělám, Marako, v klidu. No co je detonátor? Lost connection, bráško. Pepe Citron. Jsem já? Pepe Citron. Pepe Citroen. Kde je Pepe Citron? To jsem já, Pepe Citroen! Ale Pepe Citron. To nevím, kdo je. Neznám ho. A soused, man. Neznám ho. Nice, už mám na katanu. Legendary katana! Kámo! Prodal půlku mýho domu. No. Jak útočí rychle, no já jsem nepřemožitelný teďka. No, běž na ty ty, vole. Nikam nejdu, vole. Čeňku, už mám katanu. Super. Víš, jaká je? Superová. Kamu je legendary. Kámo, já jsem tě slyšel. Fakt? Já myslím, že... Tak 15. A já jsem myslel, že tady, že jsi laguješ, pič.